Maserati byl vždycky můj sen a tak jsme si ho pořídili. Taková kombinace elegance, síly a komfortu. Člověk si u Maserati musí zažít tu sílu a tu vášeň toho auta. Zároveň i nesmírnou míru komfortu a bezpečí, která se v autě dá nalézt. Mně osobně se nejvíc líbí asi maska, která připomíná tvář manty a zároveň vlastně i to, že zezadu to auto je docela nenápadné, takže člověk si nepřipadá jako, že je jenom v nějakém luxusním voze, který hned upoutá pozornost, ale zezadu to vypadá jako normální SUV. Myslím, že Maserati si užije naprosto každý. Jak člověk, který hledá sílu a rychlost v tom autě, tak třeba rodina, která hledá ten komfort a pohodlí. Po delší době nás u Maserati překvapil velmi příjemný a prorodinný klientský servis. Člověku, který právě uvažuje o koupi Maserati, bych řekl rozhodně to, že to je auto, které není tuctové, je rozhodně svým způsobem jako neortodoxní, v tom, jak kombinuje nějaký italský neduhy, řekněme, ale zároveň komfort, bezpečí, sílu a radost z jízdy.